Takhle vypadal náš mladý svět před asi 3,5 miliard let. Měsíc byl jako velmi blízko, pořád byly bouřky. Kyslík byl novinka. Ten byl dobrý. Ten uměl něco s vodou a oxidem žití dělat. Můžete mít zuby, jak chcete, a nechty, jako chcete, ale jako já mám toto. Že naše oči nevidějí to, ale cítí to můj kůže, cítíme to, že? Tady to je. Jsme vytěžili kov. To je železa. Čistá železa. Když ohladím ten kyslík pomocí dusíku, můžeme využít. A to byl ten geniální nápad. To je uran, keramiku a sklo přijímat s těma částicima. A nebo sakra, co to je? Výsledek? A tento rybník vytvoří elektřiny čistě. A nebo je voda. Tady Petr, prosím vás, Petr. Moniko, těší mě, Moniko. Pouštím naše roketový palivo. Super. Je totiž opadělného fyzik je helium. A to je, co říkám, řešení, že jo? Dejte si do vědu, možná vy přijdete na něco důležitého. Možná vy budete ten další klíčová osobnost, který něco vymyslí a necháváte váš stopu.